Takže vítám vás u pokračování druhého vlogu. Já jsem Kate a tady je Lukáš. Takže vítám vás u pokračování druhého vlogu a tudy půjdeme teda do té krajiny. Jdeme normálně, pěšky a půjdeme přes les bahnem, písky, až dojdeme k chytům rybníků. Tam byste měli čekat našich dva zkušení rybářů. Jeden se jmenuje Petr Blažek a druhý je Matěj Ostras. Takže pořád pokračujeme. A teď vám něco řekne Kate. Takže furt půjdeme rovně, přes lesy, přes vodu, přes bahno a pak zase tam vidíme, jestli tam budou, jestli tam ještě vůbec budou, že ano. A pak zase budeme natáčet dál. Takže, teď převezmu slovo já jsem si sebou vzal síti. Vzal jsem si síti a jestli se chcete zeptat, kde máme mít prutí, tak bych vám chtěl říct, že my tam chytat nejdeme, my se tam jdeme jenom podívat. A ukázat vám, jak chytají opravdoví rybáři. Dříve, když jsme tam chodívali, tak jsme se snažili chytat co nejvíc ryb. Jeden nápad byl, hodíme tam prut, dáme plavolajce, aby jsme chytli štiku. Druhý nápad byl, půjdeme na člun, proplujeme tam. Třetí nápad je ten, že prostě budete tam a budete čekat, až něco chytíte. Tedy, když jdeme, tak je tady jeden takový nebezpečný malý pejsek, který po nás někdy třeba běží. A je schopen nás i pokousat. A teď to zase převezme Kate. No, pak je tu ještě jeden, ten je hodnej, je to Fena a Nedávno čekala mladé. no, Jmenuje se Daisy a my dále pokračujeme. ano. Takže teď přichází ten zlomový okamžik, kdy možná narazíme na toho malého ratlíka. Možná. Sakra, je tam otevřená bránka. Takže klid. Pojď, kač. On si netroufne. Tady. No, tady prostě bydlí. A tady byli tady. O, není venku sice, ale... Ano, takže jsme prošli přes toho divokého ratlíka, Ano, přesně tak. kterému vždycky nechávají otevřenou branku. My, když má zavřenou branku, tak to někdy do oka. To je jako cíti. Takže už vcházíme do lesa. Ano, tady je les. Tady chodíme někdy kácet stromy. Bobovat za ty, tam je kopec. Tam bobujem. Musíme jít těžší, teďka. Ano, přesně. By se mohlo po nás vyletět dělat 3 prasata. A jsou tu zvěře, takže správně jak řekla kolegyně. Správně jak řekla kolegyně, musíme jít opatrně. Pořád postupujeme rovně a rovně. Bacha na větve. A my pořád jdeme s kamerou. Asi je. Ale tady je to jakési zarostlé. No. Všude jsem hledala to, ne? Na tohle trošku. Tady kolegyně hodila trošku, když jsme tady jezdívali na kole. Tady nedaleko stavěl nové baráky. Ale je to ještě moc daleko. A tamhle už vidíme první křeví. Má bazén na střeše. Ano, tam ten dřevěný dům je na střeše.